na posledního závodníka v Bedlivě dohlíží, přátelé, ikona českého strongman sportu, pětinásobný mistr České republiky profesionálních strongmanů, trojnásobný mistr světa v mrtvém tahu a tvář značky Unlimited Clothing Style. A je to, přátelé, Faber Miro! Jeden! Hop! A na pátou, na poslední disciplínu, jdeme už podle celkového pořadí. Marky, nebo zrychlí. Pojď. Aspoň kousek, všechno se počítá.